Chabařovicích se už po 33. konal memoriál Jiřího Hurycha. Na počest rodáka z Ústí nad Labem a juniorského mistra republiky z roku 1990, který o rok později tragicky zahynul při mezinárodních závodech na travnaté ploché dráze ve francouzském Miramontu, se zde sjela kompletní špička přeboru České republiky. No, v přeboru se mi daří, ale spíš bych to potřeboval překlopit do těch závodů na mistrovství světa na dlouhý plochý dráze, takže tohle jezdím rád, je tady spoustu mladých kluků, který jdou nahoru, s kterýma si hezky zazávodím. A je to kousek, nemusíme do zahraničí, nikam daleko, takže super příprava, snad se mi povede i dneska vyhrát. Chabařovice jsou krásná, malá dráha, taková technická, takže parádní lidi, super atmosféra, skvělý počasí, bomba. Jan Jeníček patřil mezi závodníky, kteří na poslední zastávce ve Svitavách chybili. Stejně jako jeho reprezentační kolegové, se kterými absolvoval evropský šampionát dvojic do 19 let v Pile. S Matoušem Kameníkem a Jaroslavem Vaníčkem skončili pátí. Čekali mě závěrečné zkoušky, které jsem teda udělal úspěšně naštěstí, ale bylo to těžké, protože jsme vlastně jeli ještě v neděli závody v Polsku, které byly přeložené na neděli ze soboty kvůli stavu dráhy, a takže bylo to hnusný, ale dopadlo to dobře. Jako vždycky jsme sem přijeli na poslední chvíli, takže to je takový náš rituál, ale uvidíme, no, dráha vypadala, že trochu zapršelo, snad to bude dobrý, tady vždycky byla hezká dráha, tak uvidíme, no. Zatím to všechno je dobře, zatím to všechno funguje, takže hlavně, aby nálada byla dobrá a dobře, snad to dobře dopadne. Jan Macek i přes neúčast na posledním přeboru z 58 body vévodil průběžnému pořadí. Na Hinka Štychovera měl náskok jen 2 body. Dlouhá, to je úplně co jiného než krátka, prostě ta dlouhá je těžší tráva obzvlášť. Myslím si, že 9. místo postupové udělalo radost všem i mě. A zatím v klidu. Tak a jak se cítíte před dnešními závody? Říkáte, bude to jiné? Bude to jiné, dráha vypadá pěkně, necháme to zatím otevřené. Já budu dělat nejlepší výsledek, umím a uvidíme. Na ploché dráze se soutěžilo i se slabšími motorkami. Ve 125. se konal 4. díl mistrovství České republiky. Zúčastnili se ho i 2 finalisté uplynulého světového podniku, Karel Průša a Adam Nejeschleba. Tam se ale oba závodníci představili ve 1/4 litrové kubatuře. Karel Průša, který má letos velmi nabitou sezónu, se v polském Gorzově umístil na 12. místě. No, byl jsem hodně šťastný, když jsem tam postoupil. Vůbec jsem to jako nečekal. Vlastně jedu na takovýmhle větším motoru, jako jedu první sezónu, a jsem hodně jako překvapený a byl jsem jako rád, že jsem aspoň se tam dostal. Jak je těžké přepínat právě mezi tím těžším motorem a dneska zase budeš na 125, tak jaké jsou třeba mezi tím rozdíly? Jako rozdíly pocitově pro tebe, na co se musíš zvyknout? Tak na té 125 je to jako o něco pomalejší a musím si zvyknout na té 250, že už se nesmím jako tak narovnávat a abych se nepřevrátil a tak, no. Reprezentant libereckého plochodrážního týmu Adam Nejeschleba byl dokonce 9. a v Chabařovicích byl jediným závodníkem, který se představil na elektromotorce. Tak byl to super úspěch. Já jsem za to šťastný, že jsem měl takovouhle šanci a možnost. Ten závod se docela povedl, ale mohlo to být lepší, tak příště. V čem to třeba mohlo být lepší, když jako v čem byly ty rezervy? Tak po tréninku jsme se úplně změnila dráha, takže my jsme pak bojovali trošku s nastavením, ale postupně jsme to dolaďovali, až to byl na poslední jízdu nejlepší. 125, 250, tak jak to zvládáš kombinovat? Tak já jezdím tady na elektrických motorkách a oni jsou hodně podobný s tou 250 v té stopě, ne tak v rychlosti, ale v té stopě, takže to není zase tak pro mě těžký ten přestup. Žádné očekávání moc nemám, protože jsem docela unavený z té cesty a takhle, ale jedu sem na trénink hlavně, nejsou to pro mě tak velký závody jako mistrovství světa právě, ale jsem rád za každou možnost se svést. Oba favorité postoupili do finále na klasické dráze. Karel Průša ze 3. místa, Adam Nejeschleba z 2. Maximální počet bodů v rozjížďkách získal jezdec německého týmu DMSB Levi Bem, který bral medaily v Chabařovicích už na malé dráze. I hned po startu se na čelo zařadil se startovním číslem 3 Nejeschleba a i přes snahy Bemeho si pozici udržel až do cíle. Závod poznamenalo i několik pádů. Jediné 2 dívky, Štěpánka Niklová a Anna Hajková, po střetu nedokončili závod. Niklovou odvezli do nemocnice v Ústí nad Labem, ale neutrpěla vážné zranění.
I kvůli sloučení obou závodů a množství pádů se závodní den v Chabařovicích velmi natahoval. Bylo horko a dusno a až později odpoledne bylo příjemně pod mrakem. Program zahájili Jan Jeníček, Matouš Kameník a Daniel Halamka. Po slavnostní části se motory rozlučily naplno a pro tři body si dojel papírový favorit Jan Jeníček v červené přilbě. Dobrou formu potvrdil i Hynek Štychauer, který ve druhé rozjížďce nasadil tempo, kterému Jan Hlačina ani Slovák Filip Kasa nemohli konkurovat. V cíli ještě stihl potěšit diváky, kteří seděli na vyvýšeném místě v okolí cíle efektní oslavou svých prvních bodů. V páté rozjížďce šli krátce po startu v zemi Hynek Štychauer a jeho týmový parťák z Pardubic Jan Jeníček. Byl to zřejmě klíčový okamžik memoriálu Jiřího Hurycha. Po pádu Jeníček v modrém odešel po svých a Štychauer nastoupil do vozu záchranné služby. Do opakované jízdy přesto oba dva nastoupili a byl to stále velmi těsný souboj o druhé místo, který nakonec vyhrál Štychauer. Rozjížďku ovládl Jan Macek a od této chvíle jeho pozici favorita už nikdo nemohl ohrozit. Nejstarším závodníkem ve startovní listině byl třetí jezdec seriálu Jaroslav Petrák, kterému v depu pomáhali jako mechanici jeho synové. I mezi více než o dekádu mladšími soupeři ale dokázal triumfovat v osmé rozjížďce. Druhý skončil na čtvrtlitrové motorce Petr Marek, který ale v pozdějším průběhu závodu zadřel motor a před evropským šampionátem v Debrecenu s účastí i nejez chleby a průši si přidělal drobné starosti. Třetí se umístil Daniel Halamka. Jaroslav Vaníček z Prahy prohrál ve třetí rozjížďce v přímém souboji s Janem Mackem. Jinak byl ale ve svých jízdách suverénní a už bral vždy plný počet bodů a jistě si dokráčel pro celkové druhé místo. Ve 14. rozjížďce porazil Matouše Kameníka. Třetí byl Jan Hlačina. Jan Jeníček po kolizi s Hynkem Štychauerem nedokázal navázat na svůj optimální výkon. Své působení v Chabařovicích zakončil výhrou, ale s celkovým ziskem 11 bodů to na umístění na medailových pozicích nestačilo. O bod se před něj dostal Matouš Kameník a bral bronz. Závodní den zakončil Jan Macek. Jezdec Kopřivnice nikým neohrožený nepodcenil ani závěrečnou jízdu a s výrazným náskokem protnul jako první cílovou čáru. Za ním se seřadili Hlačina, Hofmann a Halamka. Macek v této sezóně vyhrál přebor už po třetí a pojistil si první pozici v celkovém pořadí. Tak už ráno, jak jsem vstanul, tak jsem si říkal, to bude dobrý den, už jsem to v sobě cítil. Všechny starty vyšly, jak měly. Já jsem spokojený, motorka fungovala, mechanik fungoval. Nemám co vytknout. A co vás teďka čeká dál? Jaký další cirk? K čemu se upínáte? Tak teď mám hlavně tu dlouhou. Dostal jsem se vlastně do finále do Francie, což je velký úspěch pro mě, když jedu letos vlastně poprvé tu trávu. A chtěl bych letos obhajit ten mistrák a i ten přebor, takže si jedu furt jenom pro vyhry. Děkuju. Bylo to super, dráha se povedla, motorku jsme taky naladili, první jízdu škoda, ztráta jednoho bodu, ale jede se dál, mechanik to všechno dobře naladil, jak jsem řekl, dráha byla skvěle připravená, takže mě se jelo dobře. Se třetím místem jsem spokojený, jako velice, a škoda těch nešťastných pádů, jak spad Honza Jeníček a Hynek Štychauer, myslím si, že kdyby se to nestalo, tak celkový umístění všech je úplně jiný a jinak pěkný závody, dráha byla trošku rozbitá ke konci. Bylo to hodně dlouhý, jak to bylo spojené i se 125-kama a bylo to zná na všech, teda si myslím. Už jsme všichni byli takový víc unavený, ještě jak bylo teplo a jinak všechno v pohodě.